Otrokovické rozvodně se konalo vojenské cvičení. Motorkáři zahájili sezonu spanilou jízdou městem. A kvůli stavbě obchvatu bude omezen provoz na Pohořelické křižovatce. Dobrý den, sledujete vysílání televize Otrokovice. Mateřská škola Otrokovice se může pochlubit významným úspěchem. Je totiž jednou z pouhých dvou školských zařízení ve Zlínském kraji, které je fakultním pracovištěm Univerzity Tomáše Bati. V praxi to znamená, že Otrokovická školka patří mezi ty, které předávají zkušenosti vysokoškolským studentům. Prakticky to vypadá tak, že v letošním školním roce u nás na praxi bylo 80 studentů učitelství pro mateřské školy z UTB. Je to program na podporu aplikovaného společenskovědního a humanitního výzkumu, experimentálního vývoje s inovací ETA. O čem ten program je? Ten program je vlastně o badatelském učení v mateřské škole a Mateřská škola Otrokovice je aplikačním garantem toho programu. Příjemcem je samozřejmě Univerzita Tomáše Bati, Fakulta humanitních studií, Ústav školní pedagogiky. Takže i touto cestou se vydáváme ve vzdělávání studentů, ale není to jenom o vzdělávání studentů, ale je to i o vzdělávání učitelek mateřské školy, které samozřejmě se posunou dál a vlastně hledají nové formy učení a vyučování a získávají stále nové poznatky. Tím my přispějeme k obohacení vzdělávání dětí v mateřské škole Otrokovice. Přepadení jako z válečného filmu. Tak to vypadalo v Otrokovické rozvodně elektrické energie, kde se uskutečnilo vojenské cvičení aktivních záloh. Při simulovaném útoku na jeden ze strategických bodů si záložáci počínali jako skuteční profesionálové a dokázali tak svou úlohu jako jedna ze složek armády České republiky. Tady jde o cvičení aktivní zálohy, konkrétně pěší roty aktivní zálohy krajského vojenského velitelství při ochraně kritické infrastruktury. Vojáci nacvičují svůj úkol, ke kterému jsou připravováni střežit objekt důležitý k obraně státu. Proč byl ten úkol svěřen právě zálohám? Armáda, která je složena z profesionálních vojáků, tam má své úkoly, řekněme, ty bojovější, ale stále musí být někdo, kdo je schopen bránit a chránit teritorium. A právě k tomu jsou využívány příslušníci aktivní zálohy, nejenom zde ve Zlínském kraji, ale v rámci celé republiky. Vyhodnocení akce vás teprve čeká, ale už při prvním pohledu, byl jste spokojen? Ano, byl jsem spokojen. Musíme i odhlédnout od té skutečnosti, že jsou to příslušníci aktivní zálohy, nejsou profesionální vojáci a během cvičení se připraví na svůj úkol. A myslím si, že svůj úkol zvládli. Drobnosti, které se vždycky najdou, jsou nepodstatné. Následují další cvičení a tam to určitě doženeme. Jaké jsou podmínky pro to, aby běžný smrtelník se stal zálohou armádní? Podmínky. Musí to být občan České republiky ve věku od 18 do 60 let, musí být trestně bezúhonný a podstatný je zdravotní stav, musí projít zdravotní prohlídkou v tom případě a hlavně musí mít zájem, takže musí se přihlásit a pak bude zařazen k jednotce, ke které zase má zájem sloužit ten daný občan, příslušník aktivní zálohy. Nejsou to jenom jednotky pěších rot u krajských vojenských velitelství, ale i u některých jednotek profesionální armády. Příslušníci aktivní zálohy mohou odcvičit v průběhu roku až 6 týdnů, ale zpravidla to bývají tak zhruba 3 týdny cvičení v roce, to znamená dvě taková hlavní cvičení, něco přes týden, pak jsou nějaké doplňkové metodická zaměstnání, velitelské přípravy, ale i různá vyhodnocení. V zásadě pro nás je to důležitý krok k tomu, abychom byli schopni zajistit naplňování toho našeho úkolu zajištění kritické infrastruktury státu. Není to jenom naše práce, je to samozřejmě i práce našich kolegů ze společnosti ČEPS, to znamená ze společnosti, která zajišťuje přenosovou soustavu v České republice. A v podstatě patří to k takové celkem už tradiční, bych řekl, praxi, kterou si nacvičujeme, jak tuto infrastrukturu zajišťovat vedle různých cvičení na výpadky elektřiny, to znamená plošné výpadky elektřiny, blackout a podobně, tak právě v poslední době se zaměřujeme stále více na
úkoly, které souvisí se zajištěním kritické infrastruktury. Toto je první cvičení ve Zlínském kraji tohoto druhu a věříme, že nebude poslední a budeme moct navázat na ty zkušenosti, které tady získáme i ve cvičeních na dalších rozvodnách. Když jste viděl na vlastní oči ten zásah, myslíte si, že by aktivní zálohy ubránili tento strategický bod? My jsme měli vlastně krátké školení, ještě nebo školení, spíš krátké vysvětlení a krátkou prezentaci k tomu, co nás čeká, jakým způsobem jsou tyto úkoly zajišťovány, a nemám pochybností o tom, že vojáci, kteří tady dnes předváděli to své umění, tak jsou dokonale vycvičeni, dokonale připraveni na plnění těchto úkolů, takže nemám pochybnosti o tom, že by to zvládli. Já za společnost můžu říci, že to cvičení splnilo svůj účel. Viděli jsme aktivní zálohy, jakým způsobem se vypořádávají s napadením elektrické stanice, ta, kterou vidíte za námi. To je právě elektrická stanice, kterou provozujeme společně se společností E.ON Distribuce. Je to prvek kritické infrastruktury státu. Do té patří vlastně všechny rozvodny. Ta kritická infrastruktura znamená to, že jsou to objekty, které jsou významné pro zachování funkce státu, a myslím, že vítr v posledních dnech nám připomíná, jak je důležitá dodávka elektřiny. A právě pokud bychom ji vzali na úroveň přenosové soustavy, tak samozřejmě všechny tyto záležitosti se snažíme cvičit, ale samozřejmě i doufáme, že v reálu zůstane jenom při těch cvičení a že tyto scénáře, které tak procvičujeme nejen s armádou České republiky, ale i s integrovaným záchranným systémem, opravdu zůstanou pouze na papíru a na vlastně těchto ukázkách, které jsme právě viděli. Přes 300 motorek se první dubnový víkend sešlo při slavnostním zahájení nové motocyklové sezony. Akce Restart, která se koná už tradičně v Otrokovicích, pokračovala po spanilé jízdě na parkovišti před Barumem. Ještě před odjezdem ale všem motorkářům požehnal zdejší farář. Bože, stvořitele nebe i země, dej, ať tyto motorky slouží těm, kdo je užívají, aby oni sami mohli lépe a pohotověji sloužit tobě i blížním, ať jezdí bezpečně a zodpovědně, ať jsou ohledu plní ke druhým, na všech cestách, za prací, odpočinkem, ať je provází Kristus náš Pán, který s tebou žije a králuje na věky věku. Amen. Následuje pokropení svěcenou vodou. Dnešní akce Motobesy Brestart dle mého názoru proběhla v pořádku. Na spanilé jízdě nebyly žádné karamboly, nepotkali se žádní motorkáři, nestalo se žádné neštěstí. Všichni, co vyjeli z Otrokovic ulice Obchodní, se taky do Otrokovic na parkoviště u Barumu ve zdraví a ve štěstí snad vrátili. Trochu mokří, ale jak teď můžete vidět, sluníčko nám krásně svítí, takže všechno pomalu osychá a akce se vydařila. Na startu bylo přihlášených 326 motorkářů přes internet a následně ještě proběhlo něco kolem stovky registrací přímo na místě. V rámci doprovodného programu probíhá módní přehlídka od společnosti Psí Hubík, dále je tu i vystaveno oblečení Bikers Crown, je zde ukázka vyproštění osob z havarovaných vozidel a dokonce i jednoho motorkáře, ukázka airbagových vest pro motorkáře. Policie zde má vystavené služební vozidla, a to jak městská teda policie, tak i státní policie. Jsou tu kolegové z STK, takže motorkářům radí, jak má motorka vypadat, co na ní nemá být, nebo naopak, co jim tam ještě chybí. Je tu pro ty naše nejmenší připraven doprovodný program vzadu, řekněme v ochranné zóně, kde můžou jezdit na koloběžkách, na čtyřkolkách a vyzkoušet si základní pravidla silničního provozu. 15. ročník restartu Motobesy, začíná, otvírá se motorkářská sezóna. Protože ten začátek byl takový trošku horší, pršelo nám. Na druhou stranu možná to bylo pokračování toho, že nás vlastně posvětil pan farář Zelinka Otrokovický, takže za tomu děkuji. Já jako aktivní motorkář jsem s tou akcí spokojen, zejména je to zaměřené na tu bezpečnost, aby motorkáři na těch silnicích nebláznili. Jezdilo se opatrně, protože každý má své rodiny, jo, manželky, tak aby se lidi domů vrátili. Z pohledu města musím říct, že jsem rád, že to podporujem, protože má to svůj význam. Jsou tady děti, aby se seznamovali jak s bezpečnou jízdou, je tady městská policie, čímž děkuji za spolupráci. Jo, je tu osvěta, je tu policie, je tu Červený český kříž, viděli jsme tady ukázku hasičského záchranného sboru, vyprošťování vlastně z autonehody.
Takže mi se ta akce líbila, perfektní, a těším se na další akci, kterou bude město pořádat. Myslím, že to je ta noční jízda a pak bude závěr v říjnu sezóny. Takže díky a těším se. Otrokovice a okolní obce s desítkami tisíc obyvatel mají nejčistší pitnou vodu z veřejného vodovodu. V úpravě pitné vody v Tlumačově totiž její provozovatel spustil fungování speciálních filtrů, které odstraní z vody i ty nejmenší zbytky nebezpečných látek. Tato investice dokonce získala jednu velmi prestižní cenu. V první řadě bych chtěl říct, že kvalita vody je pro každého vodohospodáře naprostou prioritou, respektive samozřejmostí. Zlín má dva takové velké klíčové zdroje surové vody. Jeden je ve Slušovicích a potažmo na Klečůvce je velká úpravna a druhý zdroj je Tlumačovský les, odkud čerpáme vodu do Tlumačovské úpravny. Na Tlumačovské úpravě jsme udělali velký pokrok v kvalitě vody, protože jsme tam provedli velkou rekonstrukci nákladem 80 milionů korun. A ta rekonstrukce spočívá v tom, že jsme tam nainstalovali nové špičkové, říkáme, že v Pomoraví ojedinělé filtrace. Co se týče toho průběhu té rekonstrukce, tak to trvalo víc jak rok, nicméně určitě to stálo za to, protože se nám zbíhají se nám ohlasy o tom, že ta voda má úplně jinou kvalitu, než předtím měla. A tady s dovolením mám takovou třešinku na dortu, symbolicky na Den vody 22. března jsme v Kongresovém centru v Praze obdrželi tady toto vyznamenání, nejlepší vodohospodářská stavba roku České republiky, takže nejenom, že jsme odvedli velký kus té vodohospodářské práce pro současnost, ale hlavně pro budoucnost, ale ještě jsme si udělali radost takovýmhle oceněním. V čem spočívá nová kvalita vody? Nová kvalita vody spočívá v tom, že ty nové filtry, které jsou tam nainstalovány, odstraní velké množství cizorodých látek, které v té vodě jsou samozřejmě, včetně těch moderních reziduí, léčiv a tak dále a tak dále. A hlavně klíčová otázka je, co dělají ty filtry s pesticidy a s dusičnatými látkami. Takže oficiální závěr laboratoří akreditovaných je, že konkrétně pesticidy se vyskytují ve vodě v nezměřitelných hodnotách, čili mají nulové. Jedním z těch zásadních momentů rekonstrukce v Tlumačově a tudíž docílení té jiné kvality vody bylo obsazení filtrů, které mají 12 metrů v průměru. Je tam nasypáno 120 cm tady takovéhohle aktivního uhlí, přes který ta voda přeteče a filtruje se. A tím docílíme daleko vyšší kvality vody, nejenom tím, že se tam zachytí spoustu těch cizorodých látek, ale docílíme i daleko lepší senzorických vlastností, jako je chuť, vůně a samozřejmě i vzhled té vody. Výstavba jihovýchodního obchvatu Otrokovic sebou přináší plánované dopravní omezení. Od 15. dubna až do konce února příštího roku dojde v místě Pohořelické křižovatky k částečnému omezení dopravy. Ta bude vedena po objízdné trase. Informaci obdrželo město Otrokovice od investora stavby Ředitelství silnic a dálnic České republiky. Křižovatka bude průjezdná obousměrně z ulice Bratří Mrštíků od Hřbitova do průmyslové zóny Napajedla obousměrně. Ramena křižovatky na Napajedla a do Pohořelic budou po celou dobu uzavřena. Veřejná doprava směrem do Pohořelic a Napajedel a obráceně bude vedena po objízdné trase. Pěším a cyklistům ve směru Kvítkovice a Pohořelice bude umožněn průchod vyznačeným koridorem. Ráda bych ještě upozornila, že o víkendu ve dnech 11. a 12. května bude tato křižovatka úplně uzavřena z důvodu prováděných prací. To byla poslední informace z aktuálního bloku zpravodajství. Na viděnou příště.